Ale jenom jsem si uvědomil, že my jsme doma nikdy kytky neměli, protože v podstatě v tom přízemku oni by ani nepřežili. Ano. No, ale mě vysvětlila naše dramaturgyně, že jsem tě dostal jako dárek. Překvapení. Ne dárek, jako k Vánocům. Teďka, aha, já myslím vůbec. A co teda, já, jaký dárek jsem pro tebe já? No, já si... Dárek, zmlkla, ne? Já jsem se jako zkoušela zeptat, co mě čeká. No. A ty jsi mě řekl, že mě to nemůžeš říct. No co, ne, nevím, co bych ti řekl. No takže já jsem překvapená a byla jsem teda nejdřív samozřejmě taková rozpačitá, no ale pak jsem si na tu myšlenku zvykla. No tady, na tom nic není, no. No to není. Prostě tady samozřejmě na rozdíl od jiných míst se ke mně musíš chovat slušně. Dát najevo určitou, jak tak si... Tak pro mě je to taky dárek teda. No. A pro mý chlapce... No ale to jsme to páčili, že jo? No. Dobrý, no. Pořád nemluvíš. A ne, ani nebudu teda. Budeš. Snad by se dalo ještě něco zachránit, ne? Ale počkali jsme si. No, ale tak... Měli bychom asi říct, že tohle vzniklo v historickém období, kdy já jsem tě poznal jako takový potulnej herec, ty jsi byla... Tohle vzniklo, když už jsme měli obě děti. No dobře. Ale počkej, já se k tomu chci dostat jako. Já jsem tě poznal jako potulnej herec, jako výtvarnici a tady v tomhle období jsem chtěl dopovědět. Zase mi skáčeš do řeči. A nikdy jsi to nedělala dobře. No a... No to si chtěl, ale. No chtěl, no. No. Ale jak jsme si to prohodili? No tohle je z čeho? To je z Pavlínky možná, ne? Nebo z čeho? To je z Pavlínky, to je Život bez konce, ano. A to jsme měli už Davida. Do ty to budeš dělat? Prosím tě, s těma dětma, no. Tam mám takovej delikátní dotaz. A proč vypadají oba stejně, jako vlastně? Hezky, že jo? Tak ne, ošklivě, ale jako člověk si říká, tak kdybychom spolu byli, já bych měl třeba 10 stejných dětí, že jo? No tak ale tak nakonec i Jáchym je hezký a... Ale hezký jsou všechny moje děti. No, no. Ale že to je úplně stejný model skoro, že se pletou, hele. No. Tady, já si je skoro já pletu. Je a ještě jsi byla jako bez nápadu, nebo co? No tak já si myslím, že jsou mi podobný hodně. Jsou, no. Mohli bychom se ptát a začínají dokonce. Ale tít jako taky teda povahou hodně do podoby tobě. Teďka? Já jim těmhle vždycky těšují ty otce, že ty povahu mají no, po ní. No ne, není to vždycky ideální, no ale každopádně prostě... No ale až u Marka se ukázalo, jak by mě mohly být podobný děti. No ten je jako klon, to je pravda. Ale tady jako ta identifikace s otcem designová je chatrná a ještě ale, jsou to úplně stejný typy. Ale oni promluvějí a vzlášť ve stazích prostě se jasně no. Vidí, že jsou Krausovi. A třeba u nás v rodině nikdo nespívá, nikdo ani nemaluje. Po kom David zpívá? Po mně. Po mně. Po tobě? No jasně. Prosím tě, nedělej. Já jsem zpívala, že jo. Já jsem se akorát styděla, ale zpívala jsem. Sama, já, ale pořád já, pro jak sebe. Jsi zpívala, no a učila jsem to Davida. Já jsem ale to učila jako přece. Učit můžeš, koho chceš, když nikde nic není, tak ani smrt nebere. Ale tak já jsem se tak jenom decentně chtěl zeptat, že u nás v rodině nikdo. Takže ty máš pochybnosti, nebo jak je to? Nemám na to, na to jsem starý, abych pochyboval. Zvyk je železná košile, ale mě to tak napadlo, po kom zpívá, že jo? Jsem si nevím, říkal. No tak já nevím, kdo z mých prarodičů zpíval, ale každopádně mě to se vždycky líbilo, akorát jsem byla plachá, styděla jsem jsi se byla zpívat. Plachá, jo, jo byla, byla, no. Jo, jo. No co se týče zpěvu určitě teda. Ano. No. A nevím, jako hlavně taky tvoje maminka je k tomu vedla, teda Davida určitě. Ale mě vedli taky k tomu, abych zpíval. A dovedli mě k zábradlí akorát. Prostě to nejde a kde nic není, tam ani smrt nebere. No, ale to je jedno, tak já jenom jsem se nad tím tak pozastavil, že ten design těch chlapců je jednoznačný.
Pak samozřejmě v rámci toho, že mám ještě jiné děti, jsem viděl, že to může i pestřejší, u tebe to tak nebylo. No. Druhá věc je, že měli bychom říct divákům, že ty, co tě znám, se čistíš. Ano. Už seš čistá? No já doufám, že určitě. Jo? No jistě. Já doufám. To je nám taky jako já jsem v pořádku, já jsem akorát zaražená z toho, že třeba tobě to dlouho trvalo, než jsi k tomu taky dospěl. Já k tomu nedospěl. Ale jo, no. Různý dietky a tak. No ne? Dietka to je proto, že pak už jako nemáš oblečení, ale... Ne, ale ty jsi, já jsem zažil naše čištění ještě, že jo, když jsme jedli březový kůry a katastrofy. No ne, ty jsi tvrdil vždycky na veřejnosti, že já vařím doma polívku z větve, že jo? To tak bylo. No, a já jsem se snažila... Ale jedno období to tak bylo. Jsi to nosila rovnou ze stromovky. Já jsem si to vysvětloval naší existenční situací, protože to odpovídalo mým výdělkům. No, teď jsem zrovna Davidovi přinesla bylinky na doléčení jeho kašle. Tam nahoře je má v šatně. Ne, ale no kašle dobře, ale ty, co jsme se poznali, se zčistila. Čili ty bys měla být dneska jako studánka už opravdu. No, teď taky jsem. S tím, že se zčistila bylinama. Do toho pamatuju, když jsme spolu jeli za tou paní, jak nám koukala do očí. Paní Broňa. Pani Broňa. A ta tě chovala taky přece. Ne, ne, mě chovala ta s antenkama. No tak to byla ta Broňa právě. Ne, no protože jsme měli často. Pani, ne ta s těma očima, jak tobě řekla, že tam máš slabý zánět nebo něco a to. A vždycky ještě tyhle lidi dávali najevo, že možná já jsem zdrojem tvýho onemocnění. Jo, že jsem, jo, ano, protože, ne, to mě řekla Klucka, jo. Cirkus Klucký, tak ona, ale já jsem se k ní dostala úplně náhodou, protože něco jsem točila, ona tam byla a začala mi vykládat nějaký karty nebo něco, já to ráda teda nemám, jo, na karty, jo. Já nevěřím. Já vím, ale vždycky si to necháš hodit. No ne, počkej, ne, to já, ne, ale ta paní Klucká mi řekla, že teda ani nevěděla, že seš můj manžel. A kde žije řekla ona mě, jako... Řekla mě, že můj manžel je černý jak bota a že bych si měla dát velký pozor. Ale počkej, jak černý? Jako zaprasený? No ne, černý jako v sobě. Asi to tak myslela. Já jsem se teda už s ní pak přestala bavit a šla jsem... Kde ty ona jsi na bydlí, mě čekal, ale ty jsi na mě čekal, ty jsi na mě čekal venku, já jsem ti to hned řekla, ty jsi řekla, jak to... Tenkrát, jo, jsi mě řekl. No, ne, já pamatuju to s těma očima. Jak k tobě pořád. A pak se podívala mě a řekla, to jsou úplně odpadkové koše. A pak řekla 500. No. No. To bylo tenkrát velký ten zelený. Ale počkej, ale o Davidovi mi řekla, že bude takovej ten, že jeho jeden z minulých životů byl zloděj na tržišti. Mm-hmm. A že bude celý život mít veliký problém, jako ve společnosti, že to byl takový, jako, že to bude prostě lump. A to já jsem byla z toho úplně otřesená, já jsem to nemohla zapomenout a řekla jsem si, že už nikdy v životě nikomu takovýmu nepůjdu. A co ti řekli o tobě? O mně. No o mně mě neřekli nic, mě řekli jako, co mě čeká. No ne, ale co říkali o tobě, jako... A to já jsem tam nebyla proto, aby mě rozebírali. Ona mě prostě řekla svoji minulost a řekla mě svoji budoucnost. Ale, no, ale tady s těma očima, ta si řekla o prachy, mě řekla, že jsem plný odpadu, tobě řekla, že tam je slabý zánět. Pak jsme měli s antenkama. No, a tu Broňu ještě řekni, tu Broňu. Ne, Broňu, a ty jsi je vždycky přivedla, já to platil, stálo to plno peněz, ta nám dala nějaký umělohmotný destičky pod postele každá. Zuzana Zemanová nás seznámila s tou paní Broňou a ta nám řekla, že nám tam dá antenky, aby jsme vyrovnali prostě energii v tom bytě. No, že máme postel na špatném místě. Já si děti. Pamatuju, ne, ta už po schodech šla dělala. A já jsem si říkal, bude chtít prachy, Dorota. No. A ona, teď mě to zasáhlo. Ne, tady. Honza totiž jako řekl, že se s takovouhle dámou vůbec nebude bavit. No, dámou a já, když jsem šla uvařit kafe a vrátila jsem se, tak ta Broňa tě chovala ano, v náručí. To jo, a ona... ty si vypadal, že tě skoro začne kojit. Ne, ale to je ona poznala, že jinak nezaplatím. No.
A řekla, že by na mě zkusila, no. Vešla ke mně do pokoje a řekla, aj to je aura, ahaha. No. Ale pak mě nějak během 5 minut chovala, kolíbala a při tom kolíbání si řekla o prachy a já zaplatil, blbec. No, ale tak já tomu podlech vždycky pod tímhletím tlakem. Na druhou stranu, pak jsme měli čaje, my jsme se furt léčili, že jo. Ale chleba se sádlem, tak to byl výjimečný den, kdy jsme to měli. No, dívali se, protože byly prokopnuty i dveře v tom pokoji a takový různý. No, to je možný, ale protože... V obýváku. Ne, a já když jsem říkal, bude 1 hodina, jak to vypadá s obědem? A Jana říká, nebuď hysterický, a odvírala mrazák. A já říkám, co děláš? A říká, chystám v oběd. Hysteriku. Já byla koncepční. Ty jsi byla koncepční? No. Jo, takhle. Já jsem to měla tak jako rozfázovat. Já vím takhle, pondělí jo, v úterý ne. Já vím, jak jsi byla koncepční, no to je jedno. Tak podívej, jedna věc je, že ta keramika nám nakonec zachránila život. Je pravda, že to bylo díky Janině nezručnosti. A mimo jiné, když mluvíš o tom odpadu, já prodával popraskaný výrobky, popraskaný. Slepil jsem je, napsal jsem dříve 900, nyní 500. A chodili lidi a říkali, vadí to, že to je prasklý? Já říkám, ne. On říká, já to věděl. A koupili si to, že? No, ty jsi říkal, že to má tu patinu správnou, že no, to je ale druhá věc je, tak podívej, na druhou stranu divadlo jsme spolu nikdy nehráli, to si hrála až s Karlem. A teď ho hraje muž. V jednom divadle. No, v jednom divadle, ale ne spolu, jako. No to ne. Jak si to vysvětluješ? No, protože jsi mi řekl, že to je kvesmilstvo, takže já jsem prostě už na to potom zapomněla, že bychom mohli spolu hrát. Ne, já jsem na to nemyslel, že bychom spolu, ale říkal jsem si, je to zvláštní, s tím Karlem mám to tak jako svědčí. No, tak hrajeme hodně spolu, no vlastně skoro 5 her, nebo kolik. I když ty tituly, hele, na to, jak jsi mě vždycky kázala, jak... Tak začalo to otevřeným manželstvím. No. Tím jsme vlastně to studio dobře, zahájili. Ano, otevřený manželství. Otevřený manželství. To hrajeme kolik? 17, skoro 20 let. Ano. No. Potom to pokračovalo návštěvou pana Slouna. No. No, ale po otevřeném manželství přišla Vše o lásce. Vše o lásce, čili otevřené manželství, Vše pak o lásce. Pak se Sex pro pokročilý. Jako ty tituly jsou všechny sorry, jako. No dobrý, no a počkej, a potom bylo Vzhůru do divočiny, to je poslední. To je poslední, no. No. Ale to víš, tak to ty lidi, ty názvy musí být asi přizpůsobeny, no, aby ty lidi to zaujalo. Ne, no tak názvy přizpůsobeny, to, ale několikrát jsem si říkal, se mnou by to nešlo asi. Jak to? Nevím, já myslím, že s Karel na to ideální představitel, já nevím, jestli já bych na to byl ideální. Já myslím, že jo. A to otevřené manželství bylo když původně... Když to jsou komedie, taky to otevřené manželství bylo směrované původně pro tebe, já jsem se netroufla vůbec ti to říct tenkrát. To bylo tak pro mě, že se mi to netroufla říct. Od Dušana Pařízka, který mě řekl, tady máš hru, která se ti bude hodně líbit. Já si myslím, že byste ji mohli hrát s Honzou Krausem, jo. A nemuseli byste se ani moc učit text. Jo, že bychom tam jenom tak vlítli po našem. Jako. No tak to řekl mě tenkrát ten Dušan, já jsem to měla doma, pořád to jako tak čekalo. No pak si všiml Karel, já jsem hledala teda, kdo by to se mnou dělal, protože ty si říkal, že to je krvesmilstvo, to si pamatuju. No. Takže já jsem prostě čekala a tak jsem přemýšlela, kdo by to mohl dělat. No a Karel se nabídl, že by to se mnou teda zkusil, no. Jo, no tak já nic proti tomu, jenom že ty tituly jsou takový, jako člověk si říká, no. Co to je za cestu, že jo? Tak to bylo náhodný. To bylo náhodný. A Sex pro pokročilý to napsala žena. Ale myslím, že se to jmenovalo Sexy prádlo, to mně přišlo úplně blbý, že jo? Tak se to přejmenovalo. No jedno, tak já dělám spíš kulturní věci. Jako. No ne, jo. Já vím teďka, právě to teďka takový... připravuješ, to je pravda, no. Ne, ale tak je to takový, protože já to pak vidím někde na billboardu, že jo? Sex pro pokročilé Jana Krausová. Teď jsme tam my dva. No. Takový. A jste tam s Karlem, tak si říkám, tak je to takový příběh, ale nic proti tomu, že jo? Tak je to takový chyták, o tom sexu tam skoro nic není, když to neviděl, tak neblázni. Já viděl O lásce. O lásce a to ještě režíroval Adam, no taky si to vlastně viděl nedávno, no tak... No a tak to mně přišlo docela hezký. Bylo takový jemný představení vlastně a ten Sex pro pokročilý, to je vlastně hra, která je hodně ze života a ty lidi se v tom tak docela nacházejí a není to o sexu, to není podstatný vůbec.
to v tom měl svatou pravdu a taky to tak bylo, že já tam spadl mezi ty masožravíty, ale já to šel dělat proto jenom, že vy jste to pořád říkali, že to padá a mě už to lezlo na mozek, že jo. A já jsem to chtěl jako opravit, jako chlapský element, a jsem si tam dokonce platil zedníka, aby mě učil zedničinu. No a jsi se to taky naučil, no. No, jak seš na tom s počítačem a s mobilem teďko? Koupila jsem mámě v zahraničí novej iPad. Ne, já jsem říkal na tebe. A vemu si tvoje maminka je na tom dobře. Starý. Tvoje maminka je na tom velmi dobře. Jo? No, ale já jsem nedávno... Ona mě dává, ona je můj zpravodaj. Já vím, já jsem se nedávno podíval na její mobil a ona tam měla u SMSek napsáno 305 nepřečtených. Hmm. A já říkám, máš tam 305 nepřečtených SMSek? A říkám, ale já vím, co v nich je. No, ale tak mail pošleš už, jo? Jo. I posílám přes banku internetovou platím a tak, složenky. Jo. Vzorně. Mm-hmm. To si neumím představit. Protože tak jsme se poznali, že byl takový legauč v ateliéru a tak, kde jsme tam spolu seděli, pili víno a mě nedopatřením padlo v oko za ten gauč. Tam bylo něco zeleného, tak jsem tam šáhnul, a vytáhl jsem to a tam byla hrst složenek. Takový vějíř složenek. Říkám, co to je? A ona s tím vínem říká, tam toho je. To vyndal všechno a 2 roky jsme to spláceli potom. A ona mě říkala, já jsem studentka, já na to nemám, to musí počkat. To byla pravda. No. Ale tak na druhou stranu, s tím počítačem tobě stačí, když pošleš mail a když si přečteš důležitý zprávy. Teď už i telefon mi stačí. No? No, tak co počítač, že? No, ale jako když se ti pošle mail, tak dá se čekat, že na to odpoví třeba do týdne už teďko. Se zlepšilo. No, tak dobře. A zbylo vám něco, o čem můžete mluvit? Asi jo. Jo, tak to zkuste o tom promluvit. No. Já jsem myslel, že s tím přijdete vy, no, jako s nějakým tématem, že nastřelíte třeba jako něco a že se netrefíte někdy, že jo, přitom. No tak já to zkusil a podívejte, jak jsme dopadli, no, že jo. No, já vím, no. Jsem to zkusil a vy jste teprve začal přemýšlet tady, já myslím, že máte ty věci rozmyšlený, máte na to času trošku dost, ne? Na to přemýšlení? No. No, budete se divit, ale ne. Jak to, co děláte pořád? Já furt pracuju. Ale jako co? No furt farářuju. Jo, jako objíždíte farnost. No. Já mám bohoslužby, no. Povídám si s lidma. No povídáte, snad máte čas to s nima probrat právě. No dobře, jenom, že oni furt něco říkají, že jo, no to není jako o tom, že já bych jim něco říkal, ale já musím poslouchat. No. Já nemám moc čas přemýšlet. A no, oni za váma přijdou s nějakýma problémama, ne, jo? Jakýma třeba? No ze všema možná. Já bych si to chtěl zkusit, jestli jich to mohu dělat. Co třeba? Tak já nevím, no, třeba, že někdo rozvedený a chce se znova ženit. Mě tady taky rozvedený. Tak mě to jako napadlo, jestli to je jako cílený vlastně. Ne, není, ne. Možná tady, mě to jako, totiž říkal jsem si, že jste nás takhle jako pozvali, taková kombinace. Já to nedělám, to dělá tady ta naše Matásková. Jo, no dobře, no. A ona se někdy mstí. Vypadá to jako zvláštně, že jo, prostě jako ex-manželka, farář. No nebojte se, ne. Astrologka prostě, že jak to dopadne. Ale byste to vystudoval, tak jste si to šťastně zvolil a teď tam musíte taky projít nějakým obdobím. Jak jste tam dlouho? No i tak dlouho, že jo? No ve službě jsem 6 let. 6 let, no tak to jste bažán, že jo? No jo. To musíte... To mi taky říkají všichni. No teď jo. Abych do toho nemluvil, protože tomu nerozumím. Prvních 20 let do toho nemluvte. Tak. Počkejte si, jak se to vyvrbí a pak uvidíte, jaká je příležitost a co se dá. A se to taky bude vyvíjet jaksi globálně, že jo? Jinak ty věci, moderní komunikace a tak to v té církvi není problém dneska? Ty internety a Facebooky a... No já bych řekl, že obecně v církvích ne, ne. Ale v té naší to nevím, asi jsme se s tím ještě úplně... Ale buďte opatrně, vy začínáte nasazovat už na tu vaši církvi. Já bych nerad, aby co farář husitský církve tady, aby ho hned pak vždycky vyhodili po pořadu. A byla tady Sandra Silná, tu nevím, ta mluvila celou dobu o pivu a taky to... No. Sandra Silná tady byla. My bereme hodně husity, všim jste si to? No teďka jsem třetí, to je hodně, no. No to je hodně, no. No na husity obzvlášť hodně. No jo, to jo. Jsme vzali skoro všechny husity, co tu máme, poměr, že poměr, já tomu rozumím. No, ale na co byste mě tak nalákal dneska, kdybyste mě chtěl nalákat do té vaší církve? Ježiš, to zase budou tyhle přemýšlecí pauzy.
No ne, tak já bych jako vás lákal na něco, ale no, tak... já nevím, jestli by to bylo pravdivý, no, tak to je takový. Jo, takhle, no to ne. Ne. A ta církev je hezká jako teoreticky. Ano, to je, no, no to každá. Teoreticky jako nesmírně, ale prakticky to je takový, jaký to je, no. No prakticky je vždycky všechno horší, než je ta idea. No ale tak... S tím něco musíte dělat, ne? Hele, už, je, už to toho mluví. No jo, no tak musíme, jenomže když narazíte jako jednou, po druhý, po třetí, po padesát, jak jste unavená už z toho prostě. A ty bys nechtěla? No, no o to hůř, že jo, před sebou máte celý život a říkáte si, budu ho trávit tady prostě, no. No tak mají to odchozený, máte? Tak já jsem taky absolvoval takovou katolickou průpravu poměrně intenzivní, ale... Tahle církev přece jenom je jiná v tom, že má to spojení s tou zemí daleko větší, ne? Nebo měla by mít, ta husická. Mohla by, no. Vy jste nějaký jako zpochybněnej celý, nebo co? Hodláte tam zůstat nějakou dobu ještě v té církvi? Jo, ale vy, ale, tak musím říct, že jo. Že ale vy máte může. Takovou, to je taková liberálnější ta vaše, že jo? Vy můžete mít ženu, děti, všechno, že jo? Jo. No, to je dobrá církev. To je dobrý, protože to je další problém, že tam ty mají některý takový, tak katolíci mají tyhle ty ze středověku některý ty věci. No ono problém, že ono, tak si to jako představte, máte ten celibát, tak nemáte tu ženu, nemáte ty děti a nemáte ty starosti, že ono to má něco do sebe. To já vím, můžete se věnovat těm věřícím, no. No já vím, a víte, jak to končí potom, někdy. Se věnujete tak věřícím, až zapomenete, že jo, co jste s nima chtěl vyřídit původně. No. To, že zase jsme lidi, nejsme stroje, že jo? No. Ale restituovali jste taky něco, že jo? Taky něco, no. No. Co s tím, jak to jde? Tak já nevím, my do toho nesmíme mluvit, že jo? No. Vy do toho nesmíte, nebo no, o tom? No, jako moc do toho mluvit nesmíme, no. Tak to má ta vrchnost. To... No. My jsme jako demokratická církev oficiálně, no. Jo, a proto máte vrchnost. To vypadá, že to je hodně československá ta církev. Tak, jo. Ona je československá, husická a to československá se zdá. No ale tak vy jste mladý, progresivní, je vás tam víc, ne? Takových. Mladých progresivních, no moc ne. Čili mladých neprogresivních, když tak? No jako mladých vůbec tam moc. Jako... Není? Vy někde říkáte zajímavou věc, ta mě zaujala, protože v tom s váma souhlasím, že tady všichni říkají, že jsou demokrati, ale těžko pak snesou demokratickou diskuzi. To máte v církvi taky tak? Jo. Jo? Všichni jsou furt demokrati, dokud mají všichni stejný názor jako ten, co říká, tak. Že je demokrat. A jakmile má někdo jiný, tak řeknou vyloučit, vyobcovat, vyhodit. To je i v církvi? No, tak jako ta církev není úplně jiná než ta společnost. Není, no. Že jo? Nemůže být. No, tak to je taková představa, že jo? Člověk tam jde s těma představama do té církve, ale ono to tak úplně nefunguje. No. Hele, a tady je, co znamená ráj? No já to nemusím umět, že jo? Já z toho zkouším. Prostě. A co ty, snažilko, co znamená ráj? Mluv, co znamená ráj, Jano? Ráj? No, ale to je přesně nadefinovaný. Už je, to, je, je tam odpověď. Je, je, proto se ptám. Aha. Tak no, ne, přátelé, ráj na zemi, nebo vůbec? On není na zemi. No, já se ptám, jestli ráj na zemi, nebo ráj na vůbec? Zemi bylo to se mnou, ale... Tohle je ta vyšší liga, to je NHL v ráji, jako. No, tak co znamená, to se dozvíme, ne? No, ty jsi říkala, jak jsi chodila na katechismus, tak řekni, co je ráj. No to, co nás čeká. No to já vím, že nás to čeká, no, nevím, jestli tebe dozvíme. Teda, ale mě určitě, no a... Já vám můžu přečíst, co tady je. Znamená harmonii, nevinnost a blaženost v obecenství s Bohem, pro něj jsme byli stvořeni. A tam je jeden z problémů a pro husickou církev velký, protože Češi mají náhradu za ráj, víte to? To je moje teorie. Já jsem takový laik. Jako ano, myslíte, jo? No, já jsem takový jáhen jako lidovej. Mm-hmm. Češi mají náhradu za ráj. Za vodou. Za vodou. Jo, to je jo. Konkrétní místo, jo. Nic nedělaj, mají prachy, je tam hudba, žrádlo. Vědí, je to konkrétní, je to za vodou. Tam je vždycky dobře, živáňská. Čili ráj je pro Čechy příliš abstraktní.
ten nahradili pojmem za vodou. A dokonce ten za vodou vypadá, že tam se můžete dostat i za života. No jo, je to reálnější. Daleko, je to daleko. A dokonce některý už tam jsou. A víme to. Teď mám pro vás pecku. Mm-hmm. Soustřeďte se. Protože tohle zkazíte a letíte. Kdo je Adam a Eva? Já bych jako to řekl, že jo, ale tam bude určitě něco jiného, prosím. No tak, teď mluvte, ale. Kdo je Adam a Eva? La, la, la. Můžu vám nalej tady, jestli chcete. Jo, to je vaše. To je moje. Ne, tohle je, jo, tohle je tvoje, jo. Jo, ona svoje si ohlídá. No. Děkuji. Tak, Filipe. No tak první lidi asi, no. Jo, to jste si to ale zjednodušili. No jo. No. Jano, poslouchej. Kdo je Adam a Eva? Adam je každý muž a Eva je každá žena. A co fluid gender? Co třetí pohlaví? No. Jak se na tom? To se jako řeší, že jo? Řeší. Tyhle ty věci. Na hranici, ne? No to doba žádá si od církví, aby k tomu měli moderní přístup. No jako žádá. No. No jako nepochybně. Víte, ale jaká je ta základní teze? To, jaký máte pohlavní orgán, neurčuje vaši sexuální orientaci podle moderního pojetí teď sexuální orientace. No, budiš, pohlavní no. orgán je bezpředmětný. A je ozdobička, ale vy si rozhodnete. A dokonce můžete říct, že nevíte, že váháte. A co teď? Já půjdu k husitům a řeknu, ještě nevím. Ale chtěl bych být každopádně husita. Ať už husita nebo husitka. Tak to je jako otázka, za jakým přijete farářem prostě. Kdybych přišel za váma. No, tak mě to bude úplně jedno. Vám to bude jedno. Já jsem si to myslel o vás tohle. Ale vy jste takový moderní v tomhle, ne? Tam. Jo. Ty starší asi by trošku. Protože asi není daný jako úplně věkem. Ne. Hmm. No ale oni s tím mají problém. Někdy jsem si všiml, oni mají problémy s tou homosexualitou a takový, že. No, tak je to daný, ale těma jednotlivcema ne, že by jo. Jako ty starý s tím jako zrovna měli problém a ty mladý. Jako se člověk pomodlí a zároveň onemocní, že jo. Hmm. Pak se modlí, aby se uzdravil, takže to je jako vidí. No a tak to myslíte, tak tohle je jedna z výhod, a je směrodatná ještě něco? Tak můžete si jako myslet skoro, co chcete. Myslet, díky, no tak to je paráda. No ale jako nemusíte si vyčítat, že kvůli tomu třeba schoříte v pekle, nebo tak něco? Jo, jo, jo. Jako mám svobodu. No tak ono to asi jako přijde jako taková nutnost postupem jo. času. No a jaký máte plán do budoucna? Plán? Tak od toho... Od já vím, toho ale s váma, chvíli promiňte, s váma je to trošku jak s rozbitým magneťákem, já to řeknu, pak je chvíli pauza a pak vy mě to přehrajete, hele. Já si dávám prostor, abych já něco vidím, vymyslel, no, ale... Ne, tak od toho člověk je věřící, že jo? Tam si vždycky jako člověk řekne, no Hospodin něco udělá, no. No. Protože ty plány nejsou, no tak ty plány jako vymýšlíte, ale víte, že jsou všechny jako nereální, tak... Jako doufáte, že Hospodin nějak požehná, no? Že se něco stane. Čili kolik let vy už doufáte? A tak já nedoufám tak dlouho, tak ne, třeba jako rok, dva, no. Rok, dva. No, abyste to nepředoufal. Protože znáte to, čas běží. No, ale tak já myslím, že vy byste měli být trošku jaksi ty, co to tam zmodernizujou, uspíšejí, přilákají mladý. Vy? Speciálně mladý, jako. No měli, no. No když jste takhle utahaný, tak to nevidím dobře, jako. A ne, tak já jsem tak jako to. Já nevím, vy na mě tak působíte, no, tak jsem takový utahaný. Jakože já jsem vás tady unavil, jo. No ne, tak jste zvyklý na nějaký takový slabounký věřící. No. Jak no. Já se si nevšiml, když byl v Beranovi.
To jste si nevšiml, ale možná jste to cítil. No. Když to člověk neví, tak samozřejmě neví, ale a tohle by mělo znamenat se, co? Že jde z... Znamená to, že se hodně mění věci od překvapení. Uran je planeta, která znamená překvapení. Ano. Znamená změny, znamená překvapení, znamená elektriku třeba taky. Mm-hmm. A když je v Beranu, tak je to konkrétní, hmatatelný ve fyzickém světě. Aha. Když je to v Bíku, je to víc o vytrvalosti, víc o jakoby vůli, houževnatosti. A on se přesouvá z Berana do Bíka. Tak. Přesně, on už tam nakouk, teď se vrátil zpátky do toho Berana a pak se přesune definitivně do Bíka, 7 let tam zůstane. Jo, jak on tam má... bude 7 let? Tak, to má Uran ve zvyku. Podívejme. Mm-hmm. No, a jak myslíte, no a teďka, co to bude dělat, no. Že jo? Jedna věc je, co to bude dělat, jakoby v, řekněme, společnosti nebo v okolnostech pro všechny lidi. A pak je druhá věc, co to bude dělat pro všechny znamení. Třeba pro vás, jestli mám správné informace, dobře, tak koukala jsem na horoskop, přiznám se, připravovala jsem se. Jo. O vás se ví, že jste lev, že jste dokonce hodně silný lev. Jo, no, no, tak... nějaká kočka taková. Si je nedávej mi pokyny, ona na mě dělá čeští. Kvůli tomu jsme se rozešli, abys to nemala dělat. A buď stichá, no. Tak jste dokonce tak silnej lev, že kvůli lidem, jako jste vy, jsem musela vymyslet nový slovo, představte si. Prosím. Přesně tak. Poslouchej. No, protože... Když... Nový slovo. No. Protože, když má někdo hodně planet ve lvu, jako máte vy, tak to dělá takový to, tu potřebu svítit, potřebu... Jo, to mám. To. No, já si myslím. Já to někdy budí v noci. Představte si. Ano, zašajním, hele. Pak nemůžu usnout, tak jsem rozšajněný. Ne, tak promiňte. To jsem měla dneska vnitř. A to bylo zajímavé, co jste teď vyprávila. Poslouchej, Jan. No, čili chuť se předvést, umělecké schopnosti, ne, společenské vlastnosti, ale taky vůle, vášnivost, vytrvalost, v něčem neústupnost. No, úplně nevidět, jak kdybyste se mnou vyrůstala. Že jo? No a teď si představte, že jako astrologie řekne silnej lev. Jo, to je... No a to nic ale nevystihuje. Ne, nevystihuje, to je... Že ne? Ne, to je slab. Tak já jsem musela nastoupit a vymyslela jsem termín. Nalváno. Narváno. Nalváno. Ne, nalváno. Nalváno. Narváno. A to máte vy v horoskopu. Jo. Jo. A lidi podobně jako vy, kteří mají v horoskopu nalváno, budou cítit ten přechod Urana hodně silně. Protože z Berana do Lva jdou, řekněme, harmonické cestičky. No. To znamená, vám to vycházelo, vám se posledních 7 let... Jak už mluvíte v minulým čase, jako se mnou. Dobře, tak ještě tam je, tak ještě se daří. To mě zaujalo. Ještě se daří, náhody vycházejí, ledacos. No a tím přechodem do toho Bíka se to najednou zadrhne. Mm-hmm. A jde to jako... Jsem rád, že jste přišla dneska. A jde to jakoby přes závit. Jde to přes závit. Mm-hmm. Ten jsem zatím vždycky serval. No, tak teď si myslím, že ho budete chtít servat taky, ale že to bude hůř. A nebo to bude mít malinko náročnější efekt. Ne, nedělej na mě. Chtěla, aby paní mluvila, tohle mi řekla. Ona je drzá, já jsem rozuměla Nalváno, já jsem rozuměla Narváno, takže... Proto jsem to uvedla na pravou míru. Nalváno? Nalváno. No. A čili od března to začne, nebo kdy on jde, ten Uran? Mm-hmm. A ne, to se nedá zařídit, že by počkal tam v tom... Zdaleka nejste první, kdo se mě na tohleto ptá. Občas kamarádi, kamarádky, jako hele, ze starý známosti, nešlo by to někam posunout? Říkám, pletete si hybatele a interpreta. To jsou dvě kategorie. Dobře, tohle se týká mě, ale